Tu, když chcete začít běhat, že největší překážkou jsou dveře od bytu. Že tam ještě máte odhodlání pořád, dokud jste v té přeci, ale pak jako dál, že to je slabší. No a tak on to vyřešil, takže vždycky, když přišel do té přeci, jak měl teď těch důvodů, vypočítal, proč dneska ne, protože v televizi je docela dobrý film a protože venku začíná pršet a protože je plno důvodů, proč dneska běžet nejde. Ale tak on to vyřešil, takže si dal do té přecíně tenisky, trenky, tričko a když přišel do přecíně, tak to rovnou oblík a místo vypočítávání 1, 2, 3, 4, tak řekl raz i já tam. Ty Rusové, to je nádhera. Rozumíte tomu, jo? Jako, je to skoro český, že jo? Raz i já tam. No. A takhle, když budete preferovat rozhodnutí, tak z té pasivity a negativity budete velice rychle někde jinde. No a já, když už jsem v těch moudřech, tak ještě chci říct poslední. Myslím si, že to zahrnuje a to je větička od bohužel k bohudík. Je to srozumitelné? Ale jak je to těžký kolikrát, že? Bohužel. Ale bohu dík, to jde. Ti nevím.